Ahoj, vítejte u dalšího novinkového souhrnu. Ahoj Zdeňku. Ahoj Jiří. Píše se pondělí, takže začínáme nový pracovní týden a ten pochopitelně nemůže začít bez pohledu do světa videoherních aktualit. Podíváme se na to, co se stalo v uplynulých několika dnech, přibližně od pátku poledne, kdy jsme uzavírali ten poslední. A nebylo toho málo, tentokrát si nemůžeme na nedostatek zajímavých zpráv stěžovat. Fun fact hned na úvod. Ano. Víš o tom, že tohle je poslední plný týden pracovní v lednu 2019? Ne, ale máme za sebou jeden měsíc, prostě úplně... A zmizel, kam si nenávratnu. Pojďme si povídat o hře Atlas, protože hra Atlas vzbudila docela velkou pozornost v době, kdy byla odhalená a oznámená na Game Awards loňských. A tato hra od vývojářů z Grapeshot Games má být unikátní v tom ohledu, nakolik je schopná do sebe sešívat různý servery a vlastně nechat hrát na daných serverech 10 000 hráčů najednou. Ale neměli bychom opomenout, že ještě větší pozornost pak jako vzbudilo to spuštění, které bylo opakované. Odkládaný, naplánovaný těsně před Vánoci, přesně pak tak. Se to napnulo úplně, nacpalo do těch vánočních svátků, tak jak jsme se obávali, že se to stane. Následně jsme měli možnost si hru vyzkoušet, vypadalo to, že nám se to začíná nějak rýsovat, že to teda bude fungovat, že se bude postupně vylepšovat, a teďka došlo k další nějaký virtuální katastrofě. Přesně tak, ten start hry, jak ty si říkal, tak nebyl úplně pohodový, spousta nějakých lagů, bugů a takových těch věcí, které bohužel takovýhle hry doprovázejí. No a minulý čtvrtek tam došlo k takový srandě, kdy vlastně, a myslím, že jsme tady říkali v pátek, já mám krátkou paměť, ale myslím si, že jsme to už poukazovali někde, možná ne. Možná jsme se o tom jenom bavili. Nicméně první věc, která se stala teda minulý čtvrtek, a to, že kdosi, zatím teda neznámo kdo, i když jsou nějaký indicie, tak se dokázal dostat, nebo přihlásit do té hry s účtem administrátora a tím pádem dostal celkem jako bezbřehý možnosti, co v tom daném serveru dělat. Bavíme se o severoamerickém PvP serveru. A na tenhle ten server začal spawnovat nejrůznější věci, které do té hry vlastně nepatří, anebo nepatří na ta místa, kam je spawnoval. To znamená třeba velryby na souši, který pak samozřejmě ty hráči jako se snažili nějakým způsobem zabít. Ale prostě. Občas se objevují velryby na souši. Občas jo, a k tomu se taky dostaneme úplně na konci někde Death Stranding nebo něco takového. Ale velryby ty ještě by docela zapadaly do téhle tématiky moře, pirátů a tak dále. Nicméně tam začaly být nějaký tanky. Jo, a prostě věci, které opravdu nezapadají do tohohle z toho konceptu. Ale jsou to některé ty věci z těch, o kterých výváři mluvili nebo už avizovali v některých těch prvních videích a zmiňovali, že vlastně tu hru budeš moc hodně proměňovat, utvářet si ji podle sebe a vlastně nějaký takovejhle obsah tam začal pronikat, ale neplánovaně. Přesně tak, pochází to přesně z těch míst a to, že ano, vývojáři říkali, že následně až ta hra vyjde nebo až se tak nějak všechno sedne, tak dají hráčům možnost si vlastně tam vytvořit jakýkoliv MMOčko, když to přeženu, a využít ty serverové schopnosti právě se spojovat do sebe, dělat obří světy a přijít vlastně i s takovými modifikacemi, kde se právě uvažovalo o nějakých letadlech a tancích. V té první vlně, v té čtvrteční vlně, to nakonec dopadlo tak, že vývojáři poté, co to zjistili, že se to děje, to zjistili asi dost rychle, tak vydali nějakou zprávu na Twitteru a řekli, že celý ten server, že proběhne ten klasický rollback, to znamená, že vrátěj do nějaký zálohy před to, než se stalo tato zlá nepěkná věc, a všechno bylo v pohodě. No, nicméně včera, to znamená v neděli, se dělo zase něco podobného a zase tam objevovaly nějaké věci, které tam nepatří. Tentokrát letadla, právě ty, které byly vidět v těch videích, zase nějaký velryby, dokonce draci se tam objevovali. A pak za pomoci takový tý jako celoserverový zprávy, která se v případě nějakých updateů nebo blížícího se restartu nebo něčeho takového vždycky objeví všem hráčům na displeji nějaká zpráva. Myslím, vyhrazeno pro mimořádné události. Přesně tak, tak tato zpráva najednou zasáhla všechny a stálo tam, aby lidi subscribovali PewDiePie. Protože teď prostě vede tu velkou válku s T-Series, jo, s tím nějakým indickým kanálem od ty odběratele, takže to se nám objevilo, což samozřejmě neznamená, že zatím stojí PewDiePie, jasně. To je jasný, ale zase se to dělo na tom stejném serveru a zase tam prostě probíhaly podobné věci. Výváři z Grapeshotu řekli, že tentokrát to údajně nebylo způsobený hackem nějakého admin účtu, ale že údajně šlo o nějaký jako exploit, nějakou jako technickou věc, i když ten výsledek byl hodně podobný. A mluví se o tom, že zatím stojí skupina, která se říká Black Butterfly, kteří právě na to upozornili poprvé, když se to proběhlo v ten čtvrtek, i tentokrát, a víceméně tím jako dali najevo, že teda asi to jsou oni, ale ten způsob, jakým se k tomu dostali, podobně jako třeba ve Fallout 76, jak se ty lidi dostávají do té tajné místnosti, je zatím vývojářům pravděpodobně jako neznám a mají nějaký problém. I tentokrát přišel rollback o několik hodin zase zpátky,
Takže všechno, co jste si vlastně udělali v té hře po dobu tohohle toho útoku, tak na tom konkrétním serveru se vzalo za svý, čili jako to se neskládalo úplně s nějakým pochopením ze strany těch hráčů, ale je to jenom poukázání na to, že ta hra, ačkoliv v tom konceptu je zajímavá, určitě jo, a rozhodně do nějaký míry funguje to, co slíbili, tak je pořád velice jako nestabilní, a to, že v Early Accessu naznačuje tentokrát v tomhle konkrétním případě, že jako opravdu hráči musí očekávat úplně neočekávatelný a brát to v potaz, když to budou chtít zkoušet hrát. Já jsem se do té hry po tom streamu, co jsme tady měli, podíval ještě asi dvakrát, nedávno, naposledy asi 4-5 dnů dozadu, takže nic úplně čerstvého, ale bylo to víceméně pořád stejný. Různý takový ty glitche, propady, občas se to zasekne, někam vrátí. Zvláštní. Jsou na začátku. Jsou na začátku, budeme to sledovat. Takže dobrá, posuneme se k dalšímu tématu. Teď si budeme povídat o hře System Shock. My jsme tady v pátek, myslím, zmiňovali studio Night Dive v souvislosti s tím pokusem nebo snahou remasterovat Dark Forces, tu legendární kultovní Star Wars střílečku. Teďka se Night Dive vrací, aby fanouškům připomněli, že pracují na tom remakeu System Shocku původního, a podělili se o nový video, který má 2,5 minuty. A podle samotných autorů tohleto video už ukazuje, jak ta hra bude vypadat v té finální verzi. Já si pamatuju, že mám jako ještě v hlavě pořád nějakou tu pre-alfu, do které hráči dostali přístup na základě nějakého speciálního dema nebo ukázky. Vím, že jsem to i hrál, a jsou tak 2 roky dozadu nebo rok a půl dozadu. Jak se teda liší tato verze, kterou ukázali, od té pre-alfy? No velmi, protože za tu dobu se změnila řada věcí. Mm-hmm. Jednak vyměnili vývojáři samotný engine, protože to, co si hrál ty, to bylo bezplatně tehdy k dispozici všem, a to hánělo ještě engine Unity, na který dlouho sázeli, až následně autoři zjistili, že to na něm nejsou schopní udělat, nebo že jim nedostačuje přesedlené, a na Unreal Engine 4, na tomhletom engineu už běží právě ta nová ukázka, ale na něm už běžely některé předchozí ukázky, které ale vzbudily značné zmatení. Taky třeba připomenout, i když nechceme zabřednout příliš do těch podrobností, že ten vývoj byl taky loni, přibližně před rokem, na nějakou dobu pozastavený, že si s tím Night Dive vůbec nevěděli rady s tím projektem, pak se posléze znovu rozjel, oni mezi tím stačili zase vydat nějaký ten klasičtější remaster, jenom takovou tu vylepšenou verzi, že jo, kterou zase se tak jako zahojili podle mě trochu finančně a pokračovali v tomhletom konkrétním projektu. Oni sami říkají, že tohleto nový video vydali hlavně z toho důvodu, ačkoliv to není ještě trailer, v pravém slova smyslu je to gameplay, ale v tom gameplay nevidí žádný nepřátele, zachycuje vlastně tu úvodní pasáž, tu stejnou, kterou jsme viděli právě už v tom demu, kterou prostě System Shock začíná, ale nepotkáš tam žádný nepřátele. Žádný ty droidy například, ani je to prostě, jsou to víceméně holý místnosti, ale už otexturovaný se všema těma efektama, diváci to mají možnost sledovat, takže posoudit. Přičemž důvodem vlastně, proč to není klasický trailer, je zjevně skutečnost, že nejsou ještě dostatečně daleko. Ale tohle konkrétní video najdají vydali z toho důvodu, že sami přiznali, že zmátli svý fanoušky nebo obecně hráče, protože to předchozí video, který vydali, a možná si na to vzpomeneš, protože jsme se o něm bavili v novinkovém souhnu, to už taky běželo na Unreal Engine 4, používalo už nový jako modely, nový koridory, byl vlastně jako znova vytvořený, ale používalo textury, které byly jenom remasterovaný z jedné z těch remasterovaných jejich jako verzí. Čili spousta hráčů jako to nepochopila a domnívali se, že to, co sledovali tehdy, teda, to už je ten finál a tak ta hra bude vypadat. Ačkoliv oni na to upozorňovali, tak to bylo skutečně matoucí, protože tím, že je tam nějaký původní System Shock, oni remasterovali ten System Shock a to, co ukazovali, vypadalo samozřejmě jinak než ten remasterovaný System Shock, protože už tam byly ty světelné efekty, nějaký prostě částicové efekty moderní, jenom na to byly nalepený starý textury, ale které současně byly z těch remasterovaných verzí, takže měly vysoký rozlišení, čili to zmatení některých hráčů bylo poměrně pochopitelné. A oni pak nějak teda řekli, že to vlastně byly jenom placeholdery, a teď ano, to teda doplnili tak kompletně o to, jak to má vypadat. V této ukázce, v této hratelné pasáži, tam ta pasáž byla vlastně k dispozici Backroom, který hru podpořili na Kickstarteru, dokonce jsme si tady o tom taky povídali, mají vlastně možnost větší část té hry projít, ačkoliv taky neobsahuje ty nepřátelé, vlastně jako absolvovat to jenom jako takovou jako procházku, dejme tomu. V tuhle chvíli máme možnost vůbec prvně teda spatřit tu finální podobu, aniž bychom byli zapojení do toho uzavřeného testu nebo něčeho takového. S tím, že je tam teda vidět ten pokrok, který učinili, ať už ve srovnání s těma předchozíma gameplay ukázkama, tak i tou původní verzí, která běžela na tom Unity, ale to je celkem pochopitelný. V dalším videu se mají zaměřit na soubojový systém, na combat obecně, který by chtěli ukázat. A už v tuhle chvíli jsou k dispozici takový krátký klipy, gify nebo jenom lehce rozanimovaný nepřátelé, takže máme možnost vidět, jak budou vypadat některé ty modely. Ale co na mě dělá, jako, to je taková douška závěrem, to není jako velký problém, ale je to, trochu to ukazuje na to, že to možná Night Dive ne vždycky jako všechno promyslí, nebo že něco občas uspěchají a nedělá to úplně dobrý dojem. Je třeba skutečnost, že když se díváš na ten nový gameplay, tak je vidět, že
to, jak to ten člověk hraje, že si s tím někdo dal záležet. To a tam je tam střih, zřejmě to tam třeba nevypadalo dobře, nebo ten úsek chtěli zkrátit, to je taky v pořádku. Prostě udělali to video atraktivní. Má to nějaký titulek, ale nepochopíš, proč současně celý to video je nahraný v okně, že to není full screen, ale je to vlastně okno, ve kterém vidíš ty okraje, ale dejme tomu, je to třeba nějaký vývářský prostředí toho Unreal Engineu, ale celý to video je natočený Frapsem a nahoře prostě uprostřed máš logo Frapsu, jo, prostě www.fraps.com, což jako působí strašně zvláštně, protože nepochybuju, že výváři mají nástroje mnohem lepší nebo licencovaný nebo takový, který má prostě to jako můžeš nebo... nahrát aniž. Jo, takže to jsou jako drobnosti. Já neříkám, že kvůli tomu je to špatná hra, nebo že jsem to video nechtěl vidět, ale spíš si jako řekneš, proč si tady někdo nedal trochu víc s tím práce, nebo nejsou právě tohleto ty náznaky toho, že občas něco uspěchají, občas něco ukážou dřív, než chtějí, tak jako právě v minulosti, že samozřejmě komunita je lačná po těch nových informacích, ale i na tyhle ty věci je třeba dbát, protože samozřejmě se toho hned někdo chytí a hned někdo v komentářích píše, proč tam je tohle, proč je tam tamhleto. Tak určitě jde i o ten dojem, že jo, samozřejmě. A tohle prostě nepůsobí jako nějaká profesionální práce a to je prostě bohužel signál, který asi ty fanoušci nelibě. Ale je to jinak oficiální video, to samozřejmě to já věřím, musíme zdůraznit, že to je z oficiálního kanálu, oficiální video, není to nic, co by natočil někdo z vývářů jen tak solo nebo nedej bože nějaký fanoušek. Pojďme k aukcím, teda herním aukcím, k organizaci, která se jmenuje Heritage Auctions, která právě pořádá nejrůznější aukce a teďka se zaměřili i na videohry. A zaměřili se na staré videohry, které v dnešní době pohledem hráče prostě aktuálního možná nejsou zajímavý ve smyslu toho, že by jako nabízeli nějaký speciální skvělý obsah, ale jsou to prostě legendární tituly, které se často do takových aukcí dostávají a když je někdo konečně jako vydraží, tak to jsou docela velký peníze. No a teď proběhla teda o víkendu velká aukce, jejíž takovým jako největším tím zlatým hřebem byla vlastně z roku 92 verze 780-kový záležitosti The Legend of Zelda pro NES. Byla to verze z roku 92, protože to byla ta Classic Series už v té době, tedy nějakých 5 let povídání té hry, nebo necelých 5 let povídání, vydaná jako taková speciální kazetka s takovým zlatým nápisem. A někdo by se teda logicky mohl zeptat, v čem je tak raritní, proč se dražila, bylo to nějaká omezená série, anebo... No a ten důvod, proč je tak raditní, je protože byla kompletně zabalená a vlastně byla taková, jakou si ty lidi za těch 49,90 v té době mohli koupit. To znamená nepoužitá nikdy. Kompletně nepoužitá. To je samozřejmě super jako cenný, protože hry jsou vyráběny pro to, aby jsme je hráli. A teď vlastně, když si to vezmeš kolem dokola, jo, ty vidíš, že vyjde God of War třeba a co ho koupíš, je zabalený v nějakém celofánu, v nějaký modrý krabičce, že jo, protože to je hra pro PlayStation, napadne tě si jako schovat jako z nějakého důvodu na to, abys po 30 letech nechtěně, jakože si to koupím a nemám na tu hru hned čas a pak si všimnu třeba za 2 roky, že tam furt je zabalená, ale nedělám to jako záměrně samozřejmě. Člověk prostě musí mít jako obrovskou takovou jako vůli a možná jako představivost, že prostě zrovna tohle je ta legendární věc, ono 5 let po vydání už se dá jako usuzovat, že teda už máš nějaký úspěch, že ta hra už jako opravdu asi něco znamená, tak už si můžeš říct, dobře, tak tahle kolekce je fakt zajímavá, tak si ji schovám a pak ji třeba zkusím někdy v budoucnu někam dát, ale prostě vyžaduje to takovou určitou nějakou dávku prostě pohledu do budoucna. Proto byla tak zajímavá, jak jsem říkal, z roku 92 speciální balení, na obrázku jste ho viděli, tak za kolik byla vydražena? $3,360 prodáno neznámému kupci teda, probíhalo to na internetu. Já jenom teda podotknu, že na přepočet na korunu je to 75 tisíc. A jak jsem tady říkal, jak tady padlo, 49,99 stála ve své době. Samozřejmě plus nějaká inflace, dostali bychom se možná k nějaký částce, která odpovídá těm aktuálním, dejme tomu $60, možná trochu víc, nevím, to nebudu přepočítávat, ale celkem zajímavý. No a součástí... Víš, to je způsob, jak zhodnotit peníze, když se lidi furt tady, jako do čeho mají investovat, tak když můžeš investovat do raritních her, pokud poznáš, že ta tvoje hra bude v budoucnu raritní. Hele, třeba já nevím, tak můžeme si namátkou vzít třeba Far Cry New Dawn, tak si to kupte, zabalený v krabičce, schovejte si to a uvidíme třeba za nějakých pár let se z toho stane raritní věc. Jenom poslední dvě věci. Součástí této aukce byly samozřejmě i další hry v různém stádiu kvality, rozbalení, nerozbalení, raritnosti a tak dál. No a za $1,180, i tak dost peněz, se prodala zabalená verze Excite Bike z roku 85, takže taky pěkný. To je hezký. A za $660 se prodal Dragon Warrior z roku 89. Nicméně na těch obrázcích, které jsou z toho portálu, kde probíhala ta aukce, tak je vidět, že teda já se v tom nevyznám, ale je tam vidět jako hodnocení kvality toho obalu.
Ano, jo? A vlastně i v tomhle hodnocení A, B, C, jo, ta kvalita plus ještě nějaký jako číselný rating, tak skutečně ta Zelda na tom byla jako nejlíp. Jo? Že to opravdu jako bylo nepoškozený, možná i nenatržený ten celofán a tak dále. No, budu se muset podívat, co mám doma, jestli tam náhodou nějakou raritní hru třeba jako nemám něco nezabaleného, nerozbaleného, co jsem neotevřel. Teď si budeme povídat o hře Layers of Fear, konkrétně o druhém dílu této budoucí už série od polského studia Bloober Team, mě velmi sympatických vývojářů, který už loni nás lákali na něco, co nazývali Project Melies. Posléze to bylo vlastně v srpnu lákali a posléze někdy na podzim nebo na přelomu podzimu a zimy odhalili, že Project Melies je ve skutečnosti pokračováním tedy Layers of Fear, tohoto populárního psychologického hororu, který myslím vyšel v roce už 2016. Teďka jsme se dočkali nového videa, kterým je jednak klasický trailer, který opět svým hlasem doprovodil co by vypravěč Tony Todd, což je herec známý z hororových různých filmů, například sérií Candyman a nebo Nezvratný osud. A dostali jsme se taky vývářského deníčku, který má přibližně 3 minuty, má být prvním z mnoha nebo prvním v rámci nějaký série, který budou výváři dál vydávat. A ten nás nechává nahlídnout hloubš do toho vývoje, do toho procesu. Tenhle ten konkrétní vývářský deníček se věnuje inspiraci, kde čerpali inspiraci, trošku příběhu naznačuje. Takže jsme si z toho vytáhli některé zajímavé detaily, který jsme jednak sepsali na webu v takovém důkladnějším článku a něco málo, abych vás nalákal, si samozřejmě řekneme i tady to nejdůležitější. Co je určitě důležitý vědět pro fanoušky a příznivce toho prvního dílu, že chtějí autoři navázat na tu jedničku, ačkoliv se prostředí změnilo, pohybujeme se jinde na místo viktoriánského sídla, je to tentokrát za oceánský parník, kam se vydáme, tak pořád pro tu hru mají být typický klaustrofobický interiéry, mají to být to proměňující se prostředí a taky mnohovrstevnatý příběh, jak ostatně slibují výváři. Jasně. A doložili nejen v původním Layers of Fear, ale i třeba v Observeru z roku 2017, což byl kyberpunkový psychologický horor, poměrně taky populární, mě se moc líbil. Výtvarný umění, co by téma hry a zároveň prostředí, střídá tentokrát filmový svět, raná kinematografie, i když v té hře se mají odrazit i pozdější, jako pozdější filmový umění, například Hitchcock, nejen právě ten zmíněný Georges Méliès. A hlavní hrdina, samotný, který my budeme ovládat, má být herec ze zlaté éry Hollywoodu, který dostane nabídku životní role od nějakého excentrického režiséra, podivínského, trošku záhadného, který ho vyláká právě na tu loď, protože ten film se má natáčet na lodi. To je netradiční. To je netradiční a navíc není vůbec jistý, že ten film jako se týká lodi. Jo? Jakože bylo by to možná pochopitelné, kdyby ten příběh toho filmu se odehrával na lodi. A to vůbec není jistý, možná je to místo prostě jenom takhle zvláštně zvolený. Ten herec, co by hlavní postava, má mít nějaký trauma z minulosti, který my musíme odhalit. A zároveň docela vtipně, to mě docela nalákalo, když je takový nekonkrétní, vývojáři lákají na zápletku. Oni totiž říkají, že si vybrali nejdřív téma, který chtějí zpracovat, ve smyslu, jak příběh, jak je chtějí vyprávět, až potom do toho dosadili toho herce a že ten herec a to prostředí filmový se jim na to ideálně hodí. A zmiňují právě to, že oni chtějí jako prozkoumat vlastně téma, že když se stáváš někým jiným, nakolik ještě zůstaneš sám sebou. A říkají, že ty herci právě, který opakovaně zosobňují vlastně jiný lidi a do každého toho člověka dají něco ze sebe, tak co na konci v tom původním člověku zůstává, což bychom jindy u jiných studií možná považovali za takovou omáčku a takový povídačky, ale fakt je, že původní Layers of Fear dokázali, že oni si s touhletou těžkou látkou umí docela dobře poradit. Samozřejmě platí to, že to znovu bude psychologický horor a nad rámec těch dvou videí byli autoři taky na Paxu, který byl teďka o víkendu, kde se podělili něco maličko nad rámec tohoto o některé drobnosti. Nechtěli prozradit, na jaký platformy hra míří, všeobecně se má ale za to, že to bude PlayStation 4, Xbox One, PCčko pochopitelně, a že by to mohl být i Switch, kam se dostali právě první Layers of Fear. To bylo super, no. A jinak tým teda jako zdůraznil, že to bude multiplatformní, s tím se netají. Jo. Ale opakovaně to vypadá, že v minulosti koketovali s VR, co by technologií s virtuální realitou. Aha. A tam se mluví o tom, že by to mohlo být VR. Výváři to nechtěli komentovat, tuhle tu otázku, nechtěli na ní prostě na Paxu odpovědět, což jako kdyby to neplánovali, že, no tak jasný. By prostě mohli říct rovnou, že ne. Navíc Layers of Fear ani Observer se sice ty plnohodnotné hry VR rozšíření nedočkali, nebo nějaký updateů VR nebyly pochopitelně ani na začátku, ale Layers of Fear měli nějaký mobilní spin-off, který podporoval Google Daydream, takže tam už nějaká jako VR zkušenost byla. No a jak jsem říkal na samém začátku, slibujou teda nějaký další deníčky a další pohledy do zákulisí a vlastně poslední úplně bombonek navíc, to není výváře potvrzený, ale zdá se podle toho, co ten Tony Todd, co by vypravěč v tom traileru říká, takže ten propůjčí svůj hlas právě té postavě toho režiséra. My víme určitě, že Tony Todd bude někoho v té hře mluvit, to bylo řečeno už při tom oficiálním oznámení, to prozradila společnost Gun Media, která tu hru vydává, ale nevíme, kdo to bude. A z toho
monologu, který právě v tom traileru aktuálním zazní, to tak jako vypadá, že k nám promlouvá co by k hráči a k hlavní postavě ten režisér ústy Tonyho Todda. Těším se hodně, protože jednička Layers of Fear jako byla super, rozhodně s měnícím se prostředím a tak dále. A ty nápady tam vývojáři byli schopni aplikovat hodně, hodně kreativně, takže jsem zvědavý, jestli se to podaří i v té dvojice. Teď ale k něčemu méně úsměvnému nebo méně úspěšnému. Budeme se bavit o Overkill's The Walking Dead, tedy té hře, na kterou jsme čekali strašně dlouho. Známena byla už v roce 2014, počítalo se s ní, že vyjde v roce 2016, ještě v té jako vlně, kdy Walking Dead seriál, zejména teda seriál, samozřejmě komiks dávám stranou, ten si žije svým vlastním životem a je jako trvanlivější, ten seriál byl super populární. Myslím, bylo to na absolutním vrcholu, přesně, že něco jako když přijde, se tam mluví o hře o trůny nebo že všichni to skloňovali, každý to řešil. Přesně tak, teď mi přijde, že jako ta popularita trochu upadla a vzhledem k tomu, že ta hra vyšla v listopadu, loni, v novembru 2018, tak asi všichni jako cítili a chápali, že je to možná trochu pozdě. Ale pokud jste čekali na konzolový verze, tak budete čekat ještě o trošku díl. Ta nová zpráva se týká dalšího odkladu, a říkám dalšího, protože už jeden odklad bohužel konzolový verze Overkill's The Walking Dead postihli. Jak jsem říkal, ta hra vyšla na PC v listopadu, měl vyjít v listopadu i verze pro PlayStation 4 a Xbox One. To bylo nakonec, tuším už někdy v srpnu, posunutý, že vyjdou 8. února, to znamená za pár dní. Jenomže když už se to datum přiblížilo, tak se ozvali lidi ze Starbreeze, kteří vlastní Overkill, a vlastně řekli v té kraťoučky tiskové zprávě, že odkládají vydání konzolových verzí do té doby nezjistějí, jak se to s těma verzema vlastně má, takže jako na neurčito. V tuhle chvíli teda fanoušci zase jako jsou docela nakrklí a myslím, že to úplně nepomáhá celý té hře a vůbec tomu, co si o té hře lidi myslej, nebo ti, kdo ji hráli, tak jaký hodnotěj, protože ona opravdu není úspěšná, není příliš dobrá na to, jak byla zajímavá v tom konceptu, že kooperační akce ze známého světa v pěkný grafice a tak dále, tak ta kooperace tolik nefunguje, komunikace mezi těma hráčima tolik nefunguje. A prostě jenom ty klíčové prvky. Ty klíčové prvky jsou prostě na tom opravdu, opravdu blbě. Potrhuje to třeba jenom fakt, že v momentě, kdy já jsem si připravoval tyhle ty novinky, to bylo někdy před 2 hodinama v pondělí, to znamená kolem 10. 11. hodiny, tak to v tu chvíli hrálo asi 700 lidí na Steamu, tu PC verzi. To je opravdu jako velký fail. A já mám skoro za to, že jako ve Starbreeze pochopili, že Overkill šlápli trochu vedle, i třeba stran toho načasování, o kterém jsem tady mluvil na začátku, a že možná, kdo ví, třeba jako tam probíhají nějaký obrovský jako věci a třeba to vůbec na ty konzole nevíde, jako umím si představit, jo. I když asi to připravený má, já jenom to musí nějak jako dovylepšit, na druhou stranu mohli by se zkusit zvíst a vzájemně podpořit na tom, že vychází taky ta finální adventurní série, ta sezóna finální, že jako já vím, že jsou jako nesourodý projekty, ale z druhé strany prostě mluví na minimálně se o té značce nějakým způsobem mluví, no, nebudou to mít asi ještě lehký. Máš něco navíc, co bys dodal? No, asi v zásadě ne, opravdu, jenom mám tady napsáno, že ta hra je fail, to mám tady napsané. Dobrá. O datu vydání se budeme bavit i tentokrát, konkrétně v souvislosti se hrou Anthem, jasně, ale nikoli o tom, že Anthem vyjde 22. února, to prostě platí, ale budeme se bavit o další možnosti, která si hru vyzkoušet, která jednak přijde od 25. ledna, po dobu 3 dní bude Anthem, zkušební verze, oni říkají demo, k dispozici pro ty, kteří si hru předobjednali a taky pro předplatitele služeb EA Access a Origin Access, jako je třeba Zdeněk. Od 1. února pak pro všechny, to už bude úplně veřejný demo. Klasický demo. Důležitý je, že BioWare a EA tuto zkušební verzi nazývají demem záměrně, že ji nenazývají betou nebo open betou nebo trialem, protože nebude možný si přenést progres do plné verze a skutečně to má být demo v tom původním slova smyslu, i když se tady bavíme o nějaký multiplayerový záležitosti. No a při té příležitosti Mark Dara, což je výkonný producent hry Anthem z BioWare pochopitelně, se podělil na Twitteru o některý detaily stran toho, jak se to demo bude lišit od plné verze, a i když je těch informací pár, tak jsou jako docela důležitý a je to docela zajímavý a vzít to jako v úvahu, když se do té hry pak prostřednictvím té zkušební verze budeme pouštět. Jednak demo nezačne na začátku té hry, ale uprostřed. Z nějakého důvodu, bez bližších upřesnění, možná pomalej rozjezd, cokoliv, nebo příběh, že to je možná na začátku, že solový příběh, tajení nějakých detailů, se autoři rozhodli prostě neumístit tu zkušební verzi hned na samý začátek, ale někam posléze, když se hra rozvine. S ohledem na to, nebude to demo obsahovat tutoriál vlastně v klasické, který právě bude přítomný na začátku. Nebudeme si taky moc vybrat postavu v pravým slova smyslu. Oni říkají, nebudete si moc vybrat pilota, jo. Tak já si představuji, jestli nebudeš moc vybrat úplně jako ze všech postav, vybrat si všechny možné věci, tak jak ta plná verze bude nabízet. Jiný bude úplně balanc té hry. Opravdu ta jinak se to bude hrát s ohledem na zbraně a obtížnost. Ta obtížnost bude jiná, zbraně budou jinak ne přímo fungovat, ale právě ta jejich efektivita bude prostě v té demo verzi pozměněná.
Kompletně jiná bude ekonomika. To si vysvětluju tak, že prostě v rámci té demo verze si budeš moct něco nakoupit, ale nebude to tak drahý. Já si myslím, že i tohle, o tom jsem tady mluvil právě v nějakých novinkách pár novinek dozadu, že tam právě přesně, že nebudou ty věci stát tolik jako v plné verzi, že hráči dostanou nějaký peníze, ty herní, aby si mohli aspoň něco koupit a vyzkoušet, že se to nebude přenášet do té plné verze a tak dále. Kompletně to demo jako takový má být jednodušší, pak než ta plná hra, takže tím se snaží předcházet nějaký potenciální kritice, která by mohla nastat nebo přijít v návaznosti na to, že by někdo říkal, hele, já jsem to hned jako dohrál, nebo ty mise pro mě byly příliš jednoduchý, tak ta obtížnost toho dema bude očividně nasazená níž, tak aby si ho tu hru mohli užít i ty, kteří by potenciálně měli třeba problémy v takovýhle nějaký fázi, což je celkem pochopitelný. A taky samozřejmě výváři upozorňují na to, že oni v tom vývoji jsou pochopitelně dál a ve chvíli, kdy ta hra vyjde, budou ještě dál, takže nejrůznější bugfixy a ladění, to všechno by se pozitivním slova smyslu mělo na té finální verzi projevit, ale už v té demo verzi by mělo být v té aktuální trochu lepší ovládání na PCčku, než bylo v té úplně první zkušební verzi, kterou si myslím ty zkoušel, ale neměl si možnost bohužel, mluvit. Přesně tak, ano. A zároveň ještě do té plné verze by se to PCčkový ovládání mělo trošku zase vylepšit. Konkrétně by se to mělo týkat toho módu lítání. Mm-hmm, jo, tak uvidíme. To by bylo docela asi prospěšný. Závěrem jenom připomenu, že teda hra skutečně, jak jsme říkali, vychází 22. února neboli 22. Když jsme tady v úvodu mluvili o lítajících a na souš vyplavených velrybách v Atlasu, tak jsem zmiňoval Death Stranding, tedy ten aktuální projekt Hidea Kojimy. No a teď se objevují další náznaky toho, že ta hra opravdu letos vyjde. Já tomu teda furt věřím, pořád tomu věřím. Ty náznaky, které se ale objevily, nejsou úplně takový nějaký super konkrétní a možná ještě méně konkrétní než náznaky samotného Hidea Kojimy, který jsme třeba zhrnovali i v tom článku. Kanadský Best Buy zveřejnil, respektive ve svým nějakým obchůdku vystavil takový ten stojánek, kde jsou prázdné krabičky té hry, té Death Stranding hry, s možností si ji předobjednat, koupit. To je úplně běžná praktika, to nikoho nevzrušuje, tak to prostě bývá. Nicméně na tom stojanu, na té krabici nebo na tom kartonu, bylo napsáno, že ta hra vyjde ještě letos, v roce 2019. Fotku z tohohle shopu, z kanadského Best Buy, poslal na Reddit člověk, který si říká, psi nejsou nudle, dogs aren't noodles. A samozřejmě, že ta fotka vzbudila velký rozruch a lidi se o to začali zajímat a psát. Když si mrknete do online katalogu kanadského Best Buy, tak tam se uvádí, že ta hra vyjde 31.12.2019. Takže tady to vypadá jako jasný placeholder, který teda počítá s tím, že by ta hra mohla do roku 2019 nebo do jeho konce vyjít. S tím teda souhlasí i ta krabice, o který jsem mluvil, nebo ten karton. Lidi jsou k tomu skeptický, hledí na to samozřejmě s nějakýma pochybama. Jasně, protože to může být marketingový záměr, chyba nebo prostě nějaká tak. iniciativa někoho osobní. Přesně tak. A zejména ten marketingový záměr, jo, že lidi to chtějí, teda respektive ty shopy to chtějí předprodat, těm lidem to dát vědět, dostat od nich prachy a pak nějakým způsobem možná maximálně jet nějaký damage control, kdyby řekli, jo, tak my jsme to nevěděli přesně, nebo něco, ta hra vyjde až jako za rok, ale vaše prachy jsme použili na něco, a tak když je teda chcete vrátit, tak mě teda z té kasy vám teda vrátíme, jo, nebo něco takového. Ale bereme to prostě s nějakou jako drobnou rezervou. Jenom pokud by vás zajímalo, Kojima byl v Evropě, to jsme tady taky myslím zmiňovali, ten jeho neslavný odlet z Frankfurtu, když tam probíhala nějaká ta stávka. On navštívil jednak Guerrilla Games, přesně to tak. Jsou autoři engineu, který vlastně Death Stranding používá, Decima, ale byl se podívat i za Remedy na Control. Přesně tak, na Remedy za Control. No a tyhle ty všichni lidi zainteresovaní do těch návštěv, to znamená lidi z Guerrilly, Kojima, jeho tým, lidi z Remedy, tak si vyměnili takový jako vzájemný komplimenty. Že ty prostě, to děláš dobře, ne, ty, hele, ne to tví je hele, ty, Zdeňku, to, fakt, to tví, to co děláš, to je ale opravdu přesně, dobrý, to se mi líbí. Hideo, fakt skvělá hra, jasně samé, perfektní Control. Takže Hideo pochválil Control, Remedy pochválili Death Stranding, řekli, že to je úplně něco úžasného. V Guerrilla to taky si pochvalují. To spadla čelist, že jo? V Guerrilla prostě jim spadla čelist, řekli, ta hra nějak dobře vypadá, ne? Na čem asi běží, jo? Nebo to takový, přesně tak, takže to byla spíš taková sranda. Ale přeci jenom ještě bych do toho zamíchal jednu takovou jako drobnou indici, náznak, šprým, těžko říct. Troy Baker, slavný samozřejmě dabér, že jo, her, který prostě daboval spoustu postav napříč herní historií, tak na svůj Twitter v rámci té Jirkou nepochopený akce Ten Years Challenge, kdy lidi teda jako porovnávají, já si dělám srandu, jako interní joke, kdy lidi porovnávají právě jako to, jak třeba vypadali před 10 rokama, jak vypadají teď, jaká změna proběhla, pak se to samozřejmě stáhlo na jednak takovou jako environmentální agitku, že ukazovali nějaký prostě ledovce na Antarktidě, jak vypadají teď, a to, že to je jediný ten Years Challenge, na kterým jako záleží. Takovýhle věci. Tak on si teda jako taky do tohohle z toho projektu přisadil nějakou svoji fotku. No a na svém Twitteru ukázal Snowa z Final Fantasy 13, který ho daboval, postava z Final Fantasy, blondětý vlasy.
A vedle toho má tu fotku, nebo ten screenshot Muže se zlatou maskou, tedy postavu, kterou hraje v Death Stranding. A napsal přesně jako 2009 versus 2019, 3. otazník. Jo, takže jako, to jsou nějaký super trolové, anebo ví něco, co my nevíme. Ale já říkám, osobně si fakt myslím, že tohle to svíde. Dobře, posuneme se dál, tentokrát k letecký akci, kterou nebude překvapivě Ace Combat, protože já už od roku 2017, od února, sleduju titul, který se jmenuje Project Wingman, což je pokus o variaci na Ace Combat, která vyjde jenom na PCčko v tuhle chvíli, i když autor úplně nevylučuje, že by se na konzolích v budoucnu mohla objevit. No a když jsem tady zmínil autor, tak to nebyl přeřek, protože na té hře skutečně z 99% pracuje jediný člověk, který se jmenuje Abirahmány. A tuhle tu záležitost vydupal ze země a vypadá nepochopitelně na to, že to je dílo jediného člověka. Vlastně si teďka vybavuju, jak jsou se s Death Stranding a se tak bavím o Raša. Ale tohle to si umím představit, že je něco, co někdo opravdu talentovaný může zvládnout, že to nepůsobí jako úplný sci-fi. Ta hra už v tom únoru 2017 měla k dispozici demo, který bylo k dispozici na itch.io, mohl si ho stáhnout, vyzkoušet, právě vidět, že to celkem jako stojí za pozornost, a pak se přihlásila opakovaně o pozornost, naposledy ve větší míře loni někdy v květnu nebo v červnu, kdy se autor rozhodl, že se do toho chce pustit naplno a vydal se s tím titulem na Kickstarter, protože chtěl tu hru vyvíjet vlastně jako svůj full-time job. Jasně. A na Kickstarteru uspěl, vybral v přepočtu necelý 2 miliony korun. A co svědčí o tom úspěchu, je jednak skutečnost, že ten cíl, který si původně vytyčil, splnil za méně než jediný den. To je úžasný. A potom nahromadil spoustu dalších peněz nad rámec toho cíle, navzdory tomu, že se rozhodl zvolit poměrně originální strategii pro stretch goaly. Protože on žádný stretch goaly neměl. Já mu tleskám takhle tady na otevřený scéně. A úplně otevřeně na tom Kickstarteru napsal, že prostě žádná částka, kterou vybere, ať už jí zdvojnásobí, strojnásobí, nezmění nic na té jeho vizi. Nezmění nic na tom, jak tu hru chce udělat, jak si ji přeje postavit, a je úplně jako zbytečný, aby vymýšlel stretch goaly, který, jak my víme, často, i když jsou dobře míněný, můžou na ty výváře vytvořit jenom zbytečný dodatečný tlak a vlastně jako se nakonec postarají o to, proč ta hra působí jako nějaký zklamání pro některý ty backry, protože se nepodaří všechny ty ambiciozní plány splnit, protože že jo, teď ten vývář je pod tlakem, vidí, že ty peníze tečou, tak se snaží přidávat rychle prostě věci, které třeba nemá tak úplně promyšlený, a tohle, aby nechtěl udělal. Stejně jako Ace Combat je i Project Wingman arkádovou leteckou akcí, ve které se pohybujeme nebo ovládáme skutečný letecký stroje, konkrétních má být asi 20 a víc než 40 zbraní. Jsou to normálně realistický modely, který známe, a podobně jako v Ace Combatu se pohybujeme v současnosti, ale na zemi v alternativní historii nebo v alternativní současnosti, lépe řečeno. A i tam se objevují některé sci-fi prvky a takový ty velký lítající pevnosti v tom Project Wingmanu nebo v nějaký futuristický stroje. Takže je zjevný, a tomu on se ani nijak nebrání, tomu to srovnání, že jde vlastně o pokus představit PCčkářům Ace Combat v té nejsilnější formě, protože Ace Combat na PCčku téměř nevycházel, až do té sedmičky objevil se tam akorát ten spin-off, který byl zrovna bohužel takový nepodařený. Hra nemá obsahovat žádný multiplayer, i k tomu, aby právě říká, hele, jako možná dobrý nápad, možná v budoucnu, ale teď se chci plně soustředit na příběhovou kampaň, která má být fakt nabušená. A Mode Conquest, což má být taková taktická záležitost, trochu říznutá roguelikem podle jeho slov, ale i RPGčkama. Já si to představuju podle toho popisu trošku jako FTLko, s tím, že máš jako vylepšovat ten svůj stroj, kupovat si nový stroje, zároveň se starat ale i nějakou svoji letku, nabírat další piloty, a jinak budeš vzdorovat nějakým vlnám stále sílících nepřátel, ale nebude to jako horda. Nemá to být klasická horda, že by si jenom jako v rámci jednoho ranu prostě drtil jednoho nepřítele za druhým. Slibuje plnou podporu VR, nikoli jenom pro část obsahu, ale pro všechny tyhle ty módy, které jsme tady zmínili. Pohání to technologie Unreal Engine 4 a ta hra opravdu jako perfektně vypadá, navíc má jako i stylový soundtrack, který neskládá teda on, to je jedna z těch mála věcí, kde si nechává vypomáhat, a ten soundtrack se zase odvolává na Ace Combat a na takový ty automatový riffy klasický. Co tady mám ještě za poznámku? Volný let, to je ještě jeden mod, který tato hra nabídne, to znamená možnost prolítnout se jen tak bez nějakých nepřátel, a jeho snažení ocenili v Epiku, co by autoři Unreal Engineu, a podpořili ten jeho projekt grantem, to bylo ještě těsně před tím Kickstarterem, takže skutečně je tam vidět, jako, že ta hra má velký potenciál. Já si myslím, že skoro s podívem, že se o ní teďka tak moc nemluví, ačkoliv je už přes ty dva roky ve vývoji, prošla tím Kickstarterem a je tady ten Ace Combat. Mám pro vás tip na závěr, co můžete udělat teď hned,
můžete vyrazit buď k nám na web, kde najdete další detaily a další odkazy, anebo přímo na stránku, na profil autora na Itch.io, ten odkaz je samozřejmě součástí toho našeho článku na Vortexu, kde si můžete stáhnout updateovaný demo, který vyšlo při příležitosti toho Kickstarteru a on ho potom ještě vylepšil, kde jsou, myslím, k dispozici 3 letadla a 3 mise, částečně upravený, vyňatý z té budoucí kampaně. A fakt to stojí za to. Pokud se vám líbí Ace Combat, nebo pokud si myslíte, okay, že by se vám mohl líbit Ace Combat, tak chcete zkusit teď hned něco zadarmo, protože Ace Combat nemá demo verzi tady u nás na západě, myslím, že na japonském storu, tak vyzkoušejte Project Wingman, protože to vypadá jako fakt hra, o který se bude mluvit, až jednou vyjde. Perfektní tip. Na druhou stranu, občas nám vytknete, že se nevěnujeme i třeba nějakým jako super takovým jako níž věcem, takovým tím hodně specifickým záležitostem, které jsou určený pro takový hodně specifický hráče, a tím nemyslím nic špatného. A proto se budeme věnovat čtvrtému dílu strategie Creeper World, která v prvním díle vyšla v roce 2009, pak velice rychle vyšly další dva díly, ten třetí vyšel v roce 2013, ale od té doby trochu ticho. O co jde? Vy, kdo to znáte, tak možná jste zbystřili, vy, kdo ne, tak je to prostě taková strategie, která sází na docela minimalistický přístup ve smyslu nějaký grafiky, nicméně přichází s poměrně zajímavým konceptem mixu strategie, jak už jsem říkal, a nějaký tower defense záležitosti, kdy na poslední základnu lidí, kteří se museli stáhnout před útokem nějakých mimozemšťanů, tak vlastně útočí ty mimozemšťani, ale ne tak, jak si to asi představujeme v nějakých filmech a podobně, nějakýma stíhačkama, bombama, raketama, já nevím čím, nákazou, ale záplavou de facto, takového toho jako nějakého slizu nebo něco, který něco požírá, a ty vlastně se snažíš nikoli snad vyhrát, ale jenom zastavit šíření tohohle z toho creeperu, jak vlastně odtud pochází název té hry. No a ten čtvrtý díl bude mít stejný koncept, pořád bude zastavovat takovouhle vlnu, ale nově kompletně ve 3D, což je zajímavý, možná trochu riskantní, protože ta hra v tom druhém díle udělala takový jako malinký, ne snad přešlap, ale změnila malinko tu perspektivu. Ve třetím díle se zase vrátili zpátky, bylo to hodně podobně jako ta jednička, top-down pohled, kdy prostě máš přesně kontrolu nad tou hranicí, kde je ten sliz a kde jako jsou ty tvoje zbraně, které ho pozastavujou. A teďka je to ve 3D, takže jako možná to přinese nějaký zmatení, no, ale vypadá to moc hezky. Že si to můžeš udělat takový úhel kamery, který právě odpovídá vlastně tomu, co si popisoval, zná top-down kamera. Přesně tak, tím dostaneš tu volnost, protože skutečně to není jenom nějaká jako možnost si otáčet ten obraz, ale samozřejmě i takový ten pen, že jo, takový to prostě nastavení zhora. Vypadá to moc pěkně, už teď v tuhle chvíli najdete na Steamu kartu té hry Creeper World 4, nicméně tam není datum vydání, je tam napsáno prostě when done, takže až bude ta hra hotová, tak vyjde. Nevypadá to, že by měla být vedle accessu, což je zase takový jako příjemný. Budete mít možnost si v té hře vytvořit vlastní jednotky dokonce, vlastní zbraně, případně vlastní herní módy. Zatím výváři nespecifikují, výváři z Knuckle Crackeru, tak nespecifikují, jakým způsobem to do té hry bude moct vstoupit, nebo jak to bude oddělený od té příběhové části, od té kampaně, kterou slibujou. A ta hra by měla být pro PC a pro Mac, což je vlastně podobný, jako vycházely ty předchozí, alespoň podle těch specifikací hardwareových, které tam mají v tuhle chvíli uvedený. Ale vypadá to moc hezky a myslím si, že pro lidi, kteří hráli předchozí díly nebo mají rádi hry typu Defcon třeba nebo něco takového, kde opravdu se sází spíš na tu vlastní hratelnost než jako nutně grafickou omáčku, tak tohle je, myslím, docela dobrá věc a ten třetí díl vypadá fakt pěkně taky. Drtivá většina modifikací, tak jejich snahou je nabídnout něco víc nad rámec toho, co ta hra obsahuje v základu. O to se fanoušci snaží, právě proto mody vznikají, nebo nejrůznější totální konverze. Případně se z té hry snaží vytáhnout třeba zbytky něčeho, co tam výváři zanechali, a nepodařilo se jim to dokončit a jde o nějakou takovou jako obnovu nějakých jako vyškrtnutýho obsahu. Tentokrát se budeme bavit o modifikaci, která jde na věc trošku jinak, ale je fakt zajímavá. Ten projekt se jmenuje GTA 3D a jeho cílem je doručit hráčům Grand Theft Auto 3 v podobě, jakou mělo ještě předtím, než ta hra v roce 2001 vyšla. To znamená, výváři této modifikace prochází ty původní marketingové materiály, původní screenshoty, i některé videa, které byly k dispozici už tehdy, a snaží se vlastně zjistit, jak se lišilo to GTAčko třetí v podobě, jak vyšlo, od toho, který se předtím ty v těch letech, kdy bylo ve vývoji, tu a tam ukázalo. A těch změn je docela dost. Ostatně
ještě předtím, než ta modifikace začala vůbec vznikat, tak tady byla spousta hráčů z řad jakoby těch hardcore fanoušků, kteří se snažili tyhle ty změny různě zmapovat, popsat, vysvětlit, ukázat ty rozdíly a teď se to posunulo do té roviny, že ty si to GTA 3 v té podobě předtím, než vyšlo, můžeš zahrát, což je, musím říct, docela super a je to vážně docela jiný zážitek, už když se podíváš na ty nový obrázky, na ty nový screen, na ty nový videa, prostě, který z toho pochází. Co se teda vlastně změnilo? Podstatný je, že ten moci můžeš stáhnout, má nějakých 230 mega, pokud si dobře vzpomínám, a nabídne ti jiný auta, u některých aut jiný ovládání, je tam jiný HUD, jsou tam jiný budovy, některé věci na té mapě nesouhlasí, stojí jinde, jinde vypadají, na místě nějaký budovy může být něco úplně jiného, případně ta budova jinak vypadá. Celá ta hra je mnohem barevnější, ty barvy jsou jako sytější, je to takový jako kontrastnější, což odpovídá těm prvním dvěma dílům, který byly takový veselější, když pak trojka vyšla, tak neříkám, že tam nikdy nesvítilo sluníčko, ale bylo to celkově takový jako ponurejší a ty barvy byly takový jako utlumený. A jinak vypadá i hrdina, a to je docela zajímavý, protože ten se v průběhu toho vývoje měnil fakt několikrát. Furt to byl ten nemluvný Claude, co v té poslední inkarnaci vypadá jako nějaká tichá verze Luca Perryho a alias Dylana z McKay. Hlavně ta košile defaultní, jo. Tu košili, to si možná pleteš. Jo, ten Vice City, jasně, jasně, sorry. Ale on má takovou vlnu. Jo, prostě on má, jo, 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 jasně, sorry, já jsem ale ta jeho podoba se právě jako taky měnila, jedna z těch jako původních podob se objevuje v této modifikaci. No a jedna z nejviditelnějších změn, ta se týká policejních vozů a vozů záchranky, který ještě těsně před vydáním hry vypadaly víc jako vozy policie záchranky v New Yorku, jenže asi, nebo takhle, 40 dní před vydáním GTA 3 došlo k teroristickým útokům z 11. září a v důsledku toho se vyváři rozhodli některý obsah upravit. A právě ty auta patří mezi věci, které upravili, aby tam lidi nehledali zbytečné souvislosti. A v té souvislosti je teda ještě docela zajímavý připomenout, že to není jediná věc, která se v té hře měnila, protože Rockstar před několika lety naznačil, že z té hry i vypadla jedna mise, která nějak zmiňovala teroristy a bylo by to nevhodné tak krátce po těch útocích. A taky se měnily některé dialogy a byly vyškrtnuté některé fráze, které ti říkají chodci normálně na ulici, když je potkáváš bez nějakých konkrétních upřesnění. Jak jsem říkal, moc si můžete stáhnout, vyzkoušet a sami si vyzkoušet to, jestli by vás bavilo vlastně GTA 3 v této podobě, jak vypadalo předtím, než vyšla ta verze 1.0. Okay. Přihlašte se, jestli vás to opravdu zajímá, protože mě fakt zajímalo, kdo tohle bude hrát a zkoušet, ale jako nějaký výlet, jako exkurs do historie. Mně to přijde jako fakt dobrý. Okay, už jenom možnost prozkoumat tu mapu prostě a podívat se na to, který ty místa se proměnily a který ne, možnost osahat si ty auta, které se třeba jinak ovládají. Jako, podle mě tady proto jsou dobrý důvody. Okay. Poslední zpráva celého tohohle novinkového souhrnu se týká samozřejmě Star Wars her, bavili jsme se tady o tom už několikrát, zrušení a tak dále. A teďka ještě Jason Schreier, což je teda redaktor Kotaku, který má hodně kontaktů uvnitř jednotlivých studií, tak přišel ještě s takovými jako střípkama, nebo poukázal na nějaké věci, které vlastně se točí kolem těch zrušených her a který malinko naznačují i to, co si třeba Schreier myslí o EA a o fungování pod velkým vydavatelem. Pokud sledujete jeho Twitter, jakože vám teda doporučuji ten Twitter sledovat, tak se tam dozvíte, co si o tom, že už v roce 2017 poukazoval na ten konec studia Visceral a věci, které se kolem toho děly, respektive které tomu spíš předcházely. A vlastně zmiňuje tam, že už v té době bylo vidět, že opravdu EA má trochu jiný představy o tom, jak by měla vypadat hra ze světa Star Wars. A zatímco Amy Hennigová tvořila tu hru, která měla ten nějaký svůj kódový titul Ragtag, měla to být hra, která vlastně neměla moc počítat s nějakýma midichlorianama, rytířema Jedi a podobně, a spíš měla být kolem těch nějakých bounty hunterů a takových věcí. To se vlastně řeší obecně furt dokola, že možná právě vždycky, když se EA pak fanoušku zeptají, co by chtěli, tak oni jim řeknou, že by chtěli nějaký Jedi a vždycky se zabije tenhle ten nápad na to, jako mít Star Wars bez něčeho jiného, čem jsou Star Wars, to je typický. Přesně to on říká, že tam to prostě přesně vidět, že zatímco ta vize té hry byla nějaká, jak už jsem tady říkal, teda bez Jediů, tak prostě EA vidí Star Wars jako věc s lidma, kteří mají kápy a světelný meč. A že přesně, tam musí tam X-Wingy, musíš tam mít všechny ty rekvizity, nikdo není zvyklý na, nebo zvědavý na nějaký alternativy z pohledu EA. Rogue One, že jo, je jako podobná věc, že jo, to přijetí sice bylo kladný relativně, bych řekl, u těch fanoušků, myslím teďka se o filmu, že jo, o tom spin-offu, ale možná takhle prostě na to v EA nekoukají. No a podobně možná na to koukali i na ten 13-13 ještě v Lucase. No právě, to je přesně ono. Nicméně Schreier tam jako zmiňuje a zdůrazňuje, že jako Hennigová dostala od Disney
měli povolení, jakože prostě Disney se to líbilo, ale prostě lidi v EA, kteří to pak měli prodat následně, samozřejmě zaplatit a prodat, tak prostě i na základě, jak tady Jirka zmiňoval, nějakých průzkumů toho trhu, tak zjistili, že teda tohle to jako nebude fungovat. Hmm. Pak tenhle ten titul samozřejmě teda putoval v nějaký inkarnaci tam, kde skončil, to znamená teďka, jak jsme se o tom bavili, vlastně stal se z toho Open World, se z toho stal velká hra, nikoliv tak semknutá příběhově a ta teda byla zrušená. Nicméně na tom Twitteru, kde se prostě probírají další věci, on tam pak cituje sám sebe, říká, že ty lidi, se kterými on mluvil, třeba ve Visceral, tak říkali, že práce s velkým vydavatelem často znamená upozaděvat kreativitu a spíš se snažit jako ohromit vydavatele něčím, čím si ty výváři budou jistý, že to bude fungovat, no, když to není super. Chce sázet prostě na jistotu. Přesně tak. No a jak takhle jeli ty různý tweety a podobně, tak a zmiňovali se tam právě ty záporné postavy, které měly v tom projektu té Amy Hennigové vystupovat, tak tam někdo prostě zmínil, no když na tím tak jako přemýšlím, tak poslední dobrá hra, kde se objevil fakt nějaký jako záporák nebo byli dobře vykreslený ty záporáci, tak to byl KOTOR. Kde je mu konec? Kde je konec téhle série? A vlastně už si ani nemyslím, píše jeden z těch followerů toho Jasona Schreiera, já si ani nemyslím, že by jako to BioWare měli vůbec zkoušet. Já už myslím, že už by to nedokázali prostě takhle udělat a že by prostě nenavázali na tu dvojku. A Jason Schreier na to odpověděl, no, fakt je ten, že v BioWare se o to snažili, dokonce několikrát, ale nikdy jako s tím neuspěli. Hmm. Nemluví sice konkrétně, jestli neuspěli interně, jestli neuspěli s tím svým pitchem směrem k EA, ale že to prostě zkoušeli, že jako nápady na KOTOR 3 existovaly, možná i třeba existují stále, ale ta hra je prostě upozaděná. A rád bych jenom dodal, než se třeba zase v komentářích snese nějaký jako hate na EA a podobně, jenom to, co EA pak vydali v tom prohlášení na základě zrušení těch projektů, které jsme se tady bavili, oni říkali, že zrušili ten aktuální projekt proto, protože to plánování, ten prostě jakoby možný datum vydání byl hrozně daleko pro ně. A oni chtějí něco, co bude dřív. Takže vlastně oni nevrátili, že třeba iterujou to, co už bylo připravené, že to nějak změnějí, ale jako nechtějí přestat prostě vývoj, s vývojem Star Wars her. Nicméně sami už by rádi jako v dohledné době, to znamená někdy na konci roku 2020, protože dřív asi ne, by jako něco přinesli. Ale je to pořád taková jako hořkosladká odpověď, bych řekl, a má takovou jako pachuť toho, že prostě skutečně jdou jenom po těch velice jasných věcech, prvoplánových záležitostech. A mám strach, že ta další, ta menší hra, o které oni takhle mluví, bude fakt nějaká skákačka prostě s Jediem, s mečem a bude vlastně úplně jako bez ducha de facto. No o to víc jsem zvědavý, jak dopadne ten Jedi Fallen Order, tam samozřejmě Jediové budou, to je jasný, my víme, jaký jako příběh zatím má být, nebo čeho se to má týkat, takže to je jako jasný, že z tohohle pohledu to je atraktivní, ale obecně do budoucna by to byla špatná zpráva, kdyby se EA nebo jakýkoliv jiný vydavatel, který takovouhle nebo jinou podobnou značku dostane do spáru, aby sázeli jenom na tu jistotu. Právě. Protože já si myslím, že když se vydáš mimo ty hlavní příběhy, mimo ty hlavní témata, tak pak teprve začneš vyprávět ty zajímavý příběhy. A myslím, že není náhodou, že pro hráče z těch Star Wars titulů bylo třeba tak populární Republic Commando. Možná nemělo takový komerční úspěch, rozhodně nevyprávělo typickou Star Wars story, ale tím bylo zajímavý, tím bylo originální. Nebo Bounty Hunter, který možná taky nebyl nejlepší akční adventurou v podání Star Wars, ale byl zajímavý. Hráli jsme že jo, za toho Jango Fetta, užili jsme si úplně jinou Star Wars hratelnost, než na kterou jsme byli zvyklí, nebo jako je JRPG, vlastně paradoxně třetí věk k Pánu prstenů, že jo, taky úplně jako i příběhový spin-off, je to jiný vyprávění a v té záplavě her, které se týkaly Frodova putování prstenu, to bylo že jo, něco, co běželo vedle toho jiný postavy. A tím to bylo podle mě pro fanoušky a hráče taky zajímavý. Naprosto souhlasím a rád bych si zahrál spíš něco jinýho, než je v těch filmech, no, protože ne vždycky to dopadne dobře, nebo ne vždycky jsou všichni spokojení. Souhlas. Každopádně jsme na konci novinkového souhrnu, o kterým tady Jirka předtím, než jsme spustili poslední take, ten nastal na začátku téhle poslední zprávy, možná jste si to ani nevšimli, tak Jirka řekl, že to je nejkratší za poslední dobu, nejkratší novinkový souhrn. Já teda nevím, jak moc to bude dlouhý, ale bylo to krátký. No. Ale víš, že mi to bylo, myslím, po obsahové stránce a to je důležitější, než to natahovat něčím, co nestojí za pozornost. Věřím, že se vám výběr našich aktualit a témat líbil. Uvidíme se u novinkového souhrnu zase ve středu, i když možná se jenom uvidíte, takže uvidíte, jestli se uvidíte. A kromě toho nás čekají pochopitelně další videa, jako Vidcast novej s hostem samozřejmě, tematický videa, recenze i z kombatu na cestě, dokončíme taky ten náš seriál o nejočekávanějších hrách v roce 2019. Další články na webu, je toho poměrně dost. A já jenom poslední věc, malý teaser, protože teď už můžem si myslím, tak hostem v aktuálním Vidcastu je Tobias Warhorst. Povídali jsme si nejenom o Warhorst, ale nejenom o KCDčku. Tak si mějte hezky. Ahoj. Ahoj.